No. Dobrý den, dámy a pánové. A to jsou velký. Tak nic, no. No to bude malý, ježmarja. Dobrý den, dámy a pánové. Kurva, zase... Nevadí ti, že už natáčíme. Jo, já vím, ty. Ty se zase ani... Čau. No, kam jenom. Doufám, že nenapálíš. Jo. Tak to tady jako doma nedělejte, jako normálně v životě, tak lizně kdyby, to radši ne, jo. Vidíte na mě. No, za chvilku napálí. Co? Do těch kamionů. Ježiš, co říkám, že zapálíš? Ne, zapálíš, ne, napálíš. Tak jeď, pridaj. Přidaj? Pridaj. Predaj. Nechápu. To je znamená prý. Nevadí tě, že už natáčíme minutu. Já vím. Zkusíme to natáčet 10 minut. Tvo, tohle bude trvat 3 kola, asi 5 hodin, ne? Kéž by, vič. Zkusíme natáčet hodinu. Tak jo. Tohle bude hodinový video. Jo, možná. Jinak, jestli jste se nevšimli, natáčem na mobilu. Když bude možná moc to vidět, tak se nedivte, protože my nemáme vlastně takový ty kamerky. Nemáme ty kamery, s kterými se natáčí na YouTube. My prostě, ale máme na mobilu takovou aplikaci, s tou se dá natáčet jako s kamerou. Jo, když bude blbej zvuk, nebo tak vlastně... Tak nám napište. Tak nám napište. A vlastně ne, mi to jedno, když to budeme blbý. Ale my teprve začínáme, tak... To ty hře začínáme. No vlastně úplně... Dneska jsme ji stáhli, že jo? No. Trvalo to hodinu, než se to stáhlo. Bylo blbý čekat hodinu na vás. Tá, ne na vás, ale prostě na tu Google. Než se to stáhne. Jo, no. Museli jsme natáčet zatím na Google Chrome. Jo, ty bo, to bylo hrozný. Tam to víc. Bom, ej, ty bo. Víš, jak jsem ti tam dal tu minu. On si myslel, že to je někdo jiný a já byla růžová a on byl modrý, tyvo, a on do mě napadl. Já myslím, že jsi byla moc zelená. Nejsi debil, ty si myslel, že bych byla já takový i chtěl a já bych pído, vído. Jo, když teď, kdybyste se dělali, kde jsem za pído, vído, tak to bylo stěžný. Tak to si naučila ve slovníku. Ne, mimo nic. Oh, zpět, tu. A kurva, snad to tam. A skoč! Jubí, dala jsem tam, dala, A já myslím, okay. Že jsi spadla. Ty vogo, 2 minuty mi trvá poprvně to. Tak 3 minuty mi trvá jako skoč. 3 minuty, 13. 16, 17, 18, 19, 20. Aha, u tebe je to úplně jinak. Já mám takový vlastně jakoby blbý profil. No to, tak dělám to na notebooku, jo, ale na počítači je to lepší. Já jsem to měla minulé na počítači, ale já minulé se pak skurvil. Počítač, viď? A museli jsme to natáčet na mém notebooku. Jo, no. To bylo pak prdeli. Pak jsme nastavili notebook a pak jsme pořád něco dělali na tom notebooku. Jinak, jestli byste chtěli nějaký jiný hry pro dva, tak nám tak napište. A jestli chcete hrát s náma, tak nám napište, že jo? Šmarja. Jestli chcete hrát s náma, tak nám napište. Jubí. My si dáme nějakou hru pro nějakých 50 hráčů, viď? To si děláš, protože to neexistuje. Že budeme hrát s nima, ne s divákama. Aspoň pro 5, aby s náma hráli 3 lidi. A pak by se vystřídali. Jestli byste vzali nějakou hru pro dva, tak napište dolů. Komentářů a my bychom ji zahráli. Prostě bychom se napsali na seznamu. Prostě... Počkej, a já znám takovou multiplovou hru. Ne, ale když byl pro nějakou asi hrubáce. Pro tisíce hráčů a je to na mobil. Tak to bylo pěkně divný o mobil, ty to nikdo moc neudí. Když ty budeš... Když budete znát nějakou hru na počítači, jo. Jo, tak to jo. Tak radši to, když se brinkněte. Když tak budeme natáčet Minecraft i, viď? Minecraft, většině.
Vy na Twitch nám napište, co byste chtěli, aby jsme natáčeli. Ha, letadílko. No vím, to jede před jednou, no já. Nebo to bylo zase ten, kdy vlastně... Že... To by nevadí, že natáčíme 5 minut. Já vím, no. Jo, a kdybyste se lidi divili, že tady nejezdí moc, že tady nejezdí auto, že tu jezdím jenom já a nějaký takový ty traktory, tak tohle se teprve staví, jo. To je vlastně... To je ještě nedokončený. To je vlastně ještě nedokončený. Je to je to ve velmi rané ve fázi alfy, viď? Mm. Že to není dokončený. Ty to bude s koratkou, jak koukám. Ha, bagr. Těma to nám je, jo. Poprvní životě. Hej, kundal to, mě to kundal. Proč jezdíš v těch dolech? To by mě zajímalo. Musím. No převrač to na střechu. Jej, hej ty vole, tam to jsem nikdy neviděl. Otečáky, no tak jaď. Když přijedete, kurva, vidíte tu díru ty vole, tady nahoře. No co? Tam se cukru dostat, ale nejde to tam. Kurva! Protože tam to je pro, tam přeskočíš. Jo vlastně jo, no. Jsi tunťa. Jsi takový tunťál. Jo, kurva, nepkne k tomu napali. Já vždycky zkratuju, když jezdím moc rychle a zatáčka. To je možná chyba mě, no. No, tebe. A ne počítače. Dneska ta hra vyšla, jestli se divíte. Že jste ji dřív nemohli hrát. Tak nežím, kde jsme ji stáhli. Jo, tak stáhli jim to. My jsme vlastně... Šli na Google Chrome, tam jsme napsali o... Ulož to a tam jsme to stáhli. A napsali jsme tam, tady to uvidíte, co tam je napsáno. Je tam nějaký gulal prdlěv. Když tak si tady stopněte. A abyste to, když tak, jakoby pořádně viděli. No, ach jo, jedeme znovu, ach jo, ty vole. A spadla si tam. Jedeš obráceně. No, ne. Jo, jo. Dobré, já jedu dobré. Až na to, že by se nenapálila. Kaž by ty. Jinak tady jsou všechny hry, které bychom mohli natáčet. Dobré, jo. Počkej, stopni to na chvilku. To nejde. Tak chvilku stůj. A jim tady ukážu hry, které bychom mohli natáčet. Je to Spider's Court, hrát někdo. Mazet skut a tak dále a tak dále. Kromě sousedů. A kromě sousedů, no. To jste tam možná, kurva, a ne. To už jste možná viděli v jiném díle. Ale to je možná jedno, ale možná u jiných těch youtuberů, jo. Ale to je jedno. My jsme takový začátečníci. No a nevíme to, jo. Takže jo, my už natáčíme 8 minut. Tak když tak napište do komentů, jestli se vám líbilo, jestli máme natáčet dál a dál. A tobě trvá 4 minuty jedno kolo, jo? Žmarja. Ty králo. Aha, to je kvůli tomu, že jsi spadla. Protože se zabrzděla, ty vole, taky. No, to je chyba. Jedno, ale jestli se vám to fakt bude líbit, tak když tak dejte like, a když ne. Tak dejte dislike. A napište, co bychom měli změnit. Co, jestli jako tuhle, jestli chcete... Hrát tuhle hru, prostě koukat. Nebo jinou. Nebo nějakou jinou. Když budete vědět o nějaký jiný, tak do komentářů. A nebo napiš, o nějaký závodní. No nějaký závodní třeba. Tak napište prostě... Hele, jaký až projedeš cílem. Kurva. Loučíme se s vámi. Ahoj. Já jdu ještě jednou, ale musím. Tak to jo, tak já to nechám ještě pošlit. Jibí. Natáčíme 9 minut. To je dobrý. Když se koukneš na ty čísla. Jo a chtěl bych vám říct, že tohle je asi možná nejnovější hra, nebo je stará, nevím. Já to nevím, jo. My to máme... Stará spíš. Když je to hodně starodávná, možná. Je to z roku 2002. Jo, vlastně jo, no, teď ty píše. To jsem ještě ani nežil. Jo, taky, no. Já jsem narodil 2005, ty vole. Já to samý. Jo. Nebo myslíš, že jsem se narodil z roku 2003?
Ne. Abych byl starší mý náš můj bratoranec. Jo, a když tak kdybyste místo mě nebo místo Lukyho. Chtěli někoho jiného? Ne, myslím jako viděl, prostě slyšel jiný hlas. No. Tak prostě to bude buď moje ségra, nebo jeho bratranec, jo? Takže jako... A nebo našeho rodiče. A nebo naši... Že by sem přišli, ne? Jo. Do tvého pokoje. No jo, no, to je prostě pravda, nebo vy jste slyšeli mojí babi, jako my jsme teď vlastně u mě doma. No. Protože já... Já spím u babi. A moje ségra... Dneska odjíždím domů. To je prdele, nebudem moc tam natáčet. Jo, tak já budu natáčet doma, vole. Ve škole. Ve škole, to by mě učitelka zabila. To máš ne, co ty víš? A mamina taky, já nesmím brát do školy mobil. To je prdele, ty vole. To je fakt ničemu, jako. Že jo. No. Co s ním, mami? Tady máte šednou ten název, tak si to ještě tak stopněte. Dvakrát si nemůžu. Když tak si to stopněte, napište na papír a zkuste si stát, to je strašná prdel s tím. No, až, hej, zkus do toho drobanta napálit. Ne, už to to prý. Jo, když jste viděli prostě někde nějaký, jakoby třeba save, tak je to možná v tom počítači a ne mobilu. Protože někdy se mi fakt ten notebook fakt hodně seká. A nebo mě mobil. Jo, no. Tak je to vlastně jako... Já třeba... mám blesk mobil. No, tak to nevím, no. A značku máš... Jsem... Jako máš značku? Nevím. Tady to máš zádu. Máš značku Altel, nebo nevím. Altel Onetou. Já to věděl! Pomsta je sladká. Já to věděl. To bylo zase celý znovu. Jo, a kdybyste se lidi fakt divili, že pořád padám nějak. To je chyba počítače, protože nejdeba na to upozornění. Kurva. Já viděl z toho, vole. Jak jsi se odrazila. Hej, zkus to vyšplat. Tak jo. Hej, ty se fakt šplout. A převrátíš to. Zkus to převrátit na střechu. Ne, teď už to vyskočí snad. Tu si tady. A jeď! Brum. Zatouč! Jdeme po zpátku, zkusíme jít po zpátku. Jo, tak to napájíš raz, dva. To bys to ani nedala. To bys to ani nepřeskočila. Jo, a takhle nikdo radši nezeštěl. Jo, řeknu vám jednu základní věc z téhle hry. Možná si tam bude ukázat někdy nějaký titulky. Prostě na to serte, ono to pak zmizí, jo. Prostě na to prdne a... Kdybyste se neměli jak s tímhle, tak se to hraje šipkama, tak se koukněte na tohle. A nebo... Já jsem to někde hrál, tu game jsem si to nějak nastavil. Jupi, ani, no konečně, ují. Ani nevím jak. No konečně, za chvilku končíme nám. No. Jo, na to, až být... na to, že natáčíme 13 minut. To je jedno, prosím tě, to nedáš. Naše. Jo a vlastně... Vidíte, když poznáte, co to je tohle, tak to je nákladňák. Vidíte to? To bych byla, že? Je to nákladňák. A tady je to nějaký bík nebo co? A nikdo mi to tady neběhá. A nikdo mi to tam neběhalo. Takže se divím, jako. Pěkně se moc divím, jako. A tady je nikdy klukan, vidíte to? Vidíte klukana? Jakoby dnešku klukana, že to je. Ale já když jsem to jela poprvé hned, tak jsem žádný klukana neviděl, jako. Jsi tak říkala, nevím. Co to znamená? Já taky, no, já si myslím, že to bylo možná, že si teda ještě možná vymyslím, že to možná je chyba hry, nebo je to chyba počítače, nebo je to chyba bubíčeho. Ale nevím. Já to jako nevymyslela, jako, možná je to chyba toho, kdo to vymyslela. Bart Skate? Vidíte? Zase ta značka, já už tak nenávidím. What? Beacon. Hey, beacon. Hey. Juu. Co to bylo? Co to psalo? Jakej Dudnlok online. Online znamená můj tak. Jupi, už vidíte start. Tak konec vlastně jakoby. Nevím, proč napíšu start. Ty si jdeš natankovat, jo? Já nevím, já to vidím.
Tak jdeme dopředu. Myslím, že tak jdeme. Začouvej, Vogo, a vyjeď to. No, vidíš to. Jubí, a konec. Hele, tak jdeme. Já tak vidíte, co dělá to. Tak jdeme, můžete nic. Ahoj.